Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vámi známý pan Michal Semín. Pane Semíne, přeji vám dobrý večer a vítejte u nás po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Děkuju, pane Kapale, taky vám přeju dobrý večer, děkuju za pozvání a zdravím všechny naše posluchače. Starí Římané měli velmi, velmi okřídlené řečení divide et impera, tedy rozděl a panuj. Ono se to nestahuje jenom na území, jak jsme viděli na rozpadu Československa, protože to bylo nařízené, ale ono se to týká, pane Semíne, i rozdělení národa, rozdělení lidí. A my to v posledních letech vidíme v podstatě v přímém přenosu, jak se ten český národ rapidně změnil, rapidně rozdělil. Na jedné straně jsou lidé, kteří si chtějí zachovat zdravý rozum, a na druhé straně jsou lidé, kteří mají ty mozky vymité a věří tomu, co jim říká mainstream. Jak to sledujete vy, pane Semíne, toto v podstatě rozdělení národa, rozdělení lidí? Já myslím, že jste to dobře popsal, jo? Že jde skutečně o účelové rozdělení společnosti na minimálně dva proudy, které, od kterých ta vládnoucí moc požaduje, aby spolu nekomunikovali, aby si vlastně vzájemně šli po krku. Ano. A to je jasná známka toho, že to s náma nemyslí dobře, že vlastně chtějí mít tu společnost tímto způsobem rozdělenou. Na druhou stranu názorové rozdělení ve společnosti, to je něco, co je jinak v zásadě přirozené, že jo? Nemáme všichni stejný názor. Nicméně, když si vzpomeneme třeba ještě na 90. léta, než se tady nějaká tahleta vládnoucí ideologie plně sformovala, tak i když tady bylo mnoho názorů, tak bylo tady i mnohem více tolerance. Vzpomeňme si na to, jak když se víceméně etablovaly vlastně ty první politické strany nebo hnutí a zakládaly se různé spolky a nalevo, napravo, tak to všechno probíhalo jakoby bez toho, že by odněkud zhora byla snaha tuhle tu společenskou debatu nebo tu debatu ve společnosti nějak regulovat, řídit, nálepkovat, co je dobré, co je špatné, to přichází až později, až jako s blížícím se vstupem s tou kampaní za vstup do Evropské unie, najednou jsou na scéně jakési evropské hodnoty, čili nějaká začne se vlastně nějak vytvářet nějaký zárodky jakési vládnoucí ideologie, ke které se vlastně všichni mají nějakým způsobem které se mají všichni podřídit. A kdo se jí nepodřídí, tak je vlastně vytlačen teď už jakoby zhora právě někam do kouta. Jo? To jsou ti, kteří jsou neposlušní, kteří podléhají těm různým konspiračním a jiným prostě teoriím a podléhají tu ruské, tu zase nějaké jiné prostě propagandě. Jo, a najednou se vůbec ta debata ve společnosti nevede. No? A vlastně do pořadu, já nevím, v televizi, v rozhlasu a tak dále, se začnou zvát jenom lidé, kteří mají víceméně stejný názor, jo, na ty podstatné základní věci. A lidi, kteří prostě sledují ten vývoj se znepokojením, jo, tak jsou tímhletím způsobem prostě nálepkováni a vytlačováni na okraj. Jo. A to vnáší do té společnosti vlastně jakýsi umělý prvek toho rozdělení. A to není nějaké rovnoměrné rozdělení. To je rozdělení na ty, kteří mají tu moc, ten druhý názorový proud víceméně likvidovat. Vidíme to už na případu mnoha
mnoha lidí, kteří se nějak angažují veřejně, že jo, všem posluchačům je dobře znám váš případ, že jo, nebo vaše kauza prostě s Josefem Skálou a nebo případ paní učitelky Bednářové a dalších, kteří prostě za svoje názory už nejsou už, ty jejich názory už nejsou předmětem jenom nějaké debaty, ale jsou předmětem vlastně i trestního stíhání. A to je něco, co samozřejmě nutně v té společnosti vyvolává jakoby z velké napětí. Já jsem to nazval kdysi, to, co se děje nám, takže to už je justiční zvůle, protože se nedodržují zákony, ale to je jiné. Ono, to rozdělování, pane Semíne, už přišlo mnohem dříve, jak se správně říkal, začalo to už tou kampaní na vstupu do Evropské unie, kde se většina lidí nechala zblbnout zářivými zítřky a hodná teta Evropa nám pomůže a já nevím, co ještě. A nás, já jsem předtím varoval, v té době, kdy byla ta kampaň před vstupem do Evropské unie, jsem pořádal pro ty, kteří měli zájem, jsem pořádal přednášky a vysvětloval jsem, aby lidi nebyli naivní, že nás někdo miluje, že nás někdo bude, že nám bude pomáhat, že se tady jedná o trhy, o nic jiného, že tady nešlo. A byl jsem už tehdy označován za šílence, za blázna, pak mi to všechno dalo ten vývoj za pravdu. Ale no, potom jsme viděli už rozdělení, nebo snaha o rozdělení, a řekl bych, že úspěšná, a pokračuje to, i mezigenerační. Pamatujete na tu šílenou Isovou a Márla přemluv bábu dětka? Ano, ano. To určitě byla první snaha a ono to pokračuje. A já jsem se nedávno dočetl, a to by mě zajímal váš názor, na diskuzi nějaké, kdy nějaká 21 letá holka, vzhledem ke svýmu věku to můžu říct, tak ta tam šíleným způsobem nadávala na všechny důchodce, že jim užírají peníze, které by mohli dostat oni, a že ten státní rozpočet stojí moc peněz a potom není na mzdy pro ty mladé. A já jsem si tak maně vzpomněl na starou antickou Spartu, kde ty staré lidi odsoudili k tomu, aby skákali z té skály na hřku. Jak to vidíte vy, toto rozdělování té společnosti, to se týče i rodin, oni rozdělují i rodiny. No ano, víte, toto je v zásadě jeden z takových typických znaků totalitní společnosti. Jo. Možná bude dobře, když se potom chvíli vlastně u tohohle toho pojmu zdržíme, nebo ano, se ano, musíme ano vysvětlit ve vztahu k té realitě, v které žijeme, protože on sice lidé, jako je Andrej Babiš, občas takový termín použijí, když nějak hodnotí nebo komentují tu vládu Petra Fialy, ale to je, on ten termín používá samozřejmě účelově, nerozumí mu a tak, ale dotýká se přitom zásadně jedné věci, když se zabývá tím, jak vlastně ta pětikoalice obsadila vlastně ve státě všechny rozhodující politické funkce, tak to není jenom ta vláda, ale to je určitá ideologie, kterou ta vláda reprezentuje. A to je ideologie, která se sem víceméně plíživě ze západu těch posledních 30 let nasouvá. A krůček po krůčku prostě dobývá ty jednotlivé nejen politické instituce, nejen státní úřady, ale i soukromý sektor, nadnárodní korporace, školství a tak dál. A postupně vlastně my jsme byli zvyklí, že jo, jakoby tuhle tu ideologickou nalejvárnu v tom minulém režimu přijímat z východu, no teď ji máme ze západu. Jo. A je prostě stejnou měrou totalitní v tom smyslu, že ona opravdu má ambici stát se jakýmsi závazným krédem, závaznou naukou, jakousi že právě ty takzvané evropské hodnoty, jo, ty liberální, progresivní, to budování lepšího světa. No a proto, aby mohl být tenhle ten nový svět těch evropských hodnot nějak jakoby pevně
etablován, tak je třeba zničit ten starý svět. Jo? A to znamená odstranit všechny ty škůdce, jo? Ty, kteří ten starý svět ještě nějak tady připomínají. A, no a to je právě to jsou ty starší generace. To jsou lidé, kteří například mohou udělat tohle srovnání, které teď dělám já. To srovnání vlastně těch totalitních ideologií, tak jak jsme je poznali za minulého režimu, a ten režim, který je tu nastolován dnes, tak je vlastně poháněn podobnými ideologickými proudy a jakousi radikální pseudomorálkou, tou snahou proniknout, jako ovládat občany, a to skutečně všestranně. To znamená nejen v tom veřejném životě, ale leze to i do soukromí. Že jo? Jo, to prostě to je to, co jak lidé už mají, jo, obavu se vlastně jakoby vyjadřovat svobodně tak, co si myslí, že jo, tak už to neříkají ani někde třeba v práci, jo, protože si nejsou jisti tím, jo, jestli se to nedonese k někomu, kdo to slyšet nemá, že by ho to mohlo nějak ohrozit profesně, kariérně a tak dále. Tak dále. Čili touhletou, jo, něco, co si ještě možná před 10-15 lety jsme si asi ani nepředstavovali, že by se mohlo prostě vrátit, tak se nám to skutečně v plné parádě rozjíždí. A tohle považuji za nesmírně nebezpečný. No a tady ta mládež, jo, to je zase takový typický nástroj těch totalitních režimů, je zmocnit se té mládeže, jo, která právě ještě není sformovaná, nemá ty životní zkušenosti a snadno se nadchne pro nějakou abstraktní, jakoby vzdánlivě vznešenou myšlenku, kterou potom bezhlavě prosazuje, že jo. Tohle jsme zažili prostě, to je ta mládež i těch 50. let. Ano. Podobnou mládež měla, ale samozřejmě i jako německý nacismus a tak dále, tak dále. Jo. A všimněme si, že ta dnešní mládež, nebo část té mládeže, se vlastně chová jako podobně. A je to děsivý, protože my máme ve zvyku pohlížet na mladé lidi, jako že to jsou, že nějak ty mladí lidé přirozeně rebelují, že jo, proti establishmentu. Jo, že vlastně se chtějí odlišit od těch, ale oni fakticky právě v této vzpouře vůči starším generacím nedělají nic jiného, než v podstatě následují pokyny toho establishmentu. Ano, to je ten rozdíl v tom světu, protože tam ten svět se takhle mění. Zatímco spousta mladých lidí na západě pochopila a vrátila se k tradicím rebelující mládeže. Vzpomeňme na rok 68, vzpomeňme si na hnutí hippies, to byli rebelující mladí lidé. Proti establishmentu tehdy se razilo heslo, já si to pamatuju, když já jsem v tom byl taky, takže jsme říkali v nějakém 64. roce nevěř nikomu nad 30. Ano. Ať už je to teda rodič nebo někdo představitel nějakého státu. Když to dneska oni mají tak vymité mozky, ztratili, pane Semíne, a to je moje další otázka. Na rozdíl od nás, kteří jsme měli, aspoň já, kvalitní výuku, kdy se nás ty kantoři snažili vehementně něco naučit, tak nás mimo jiné učili i analytickému myšlení. Já si moc dobře pamatuju už na učitele ze základní školy, pan jmenoval se Hinek, který nám říkal, když máte problém, napište si na papír pro a proti a zkoumejte ho z obou stran. To bylo někde 5., 6. třídě. A tento analytický myšlení těm mladým chybí. Nemyslíte, pane Semíne? Myslím určitě, nejsou k tomu vedeni. Nejsou k tomu vedeni právě v těch důležitých otázkách, které hýbou tou naší společností, jsou naopak indoktrinováni. To znamená, že jsou vedeni k tomu, aby předsudečně zaujímali nějakou pozici, kterou nemají kriticky prověřenou. Sice se každý ohání dneska ve školách, že jo, kritickým myšlením, ale oni ho aplikují pouze k tomu, co je tradiční, ustálené. Jo? Vůči tomu lze jakoby
to lze kritizovat, ale ten stávající kánon, který se prostě zavádí do těch společenských vědách a tak dál, tak ten je nekritizovatelný. Že jo? To je okamžitě to je takový kritik, je pak obviňován z toho, že je nedostatečně snášenlivý, citlivý, že jo? Že má antidiskriminační a tak dále. Jo. Čili tohle je, když vidíme, jak se vlastně ty různé ideologické směry typu, já nevím, genderová ideologie, třeba, jo, můžeme si to ukázat na tomhle příkladu, protože to je, jo, celá ta snaha vyvolat v těch dětech vlastně už na základních školách je zpochybnit vůbec tu jejich základní jako identitu. Ano. To, s čím se prostě narodili do světa jako kluci a holky. Tak v určitý době, kdy všichni to víme, že jo, když prostě ty hormony pracují a je to prostě nastupuje puberta, tak to s náma s každým člověkem prostě hází. A místo, aby v této době přišel někdo, kdo pomůže a vlastně tu vaší, jakoby, to, kým jste nějakým způsobem, jakoby, no prostě pomůže vám, nebo pomůže těm mladým projít prostě tímhletím údobím, tak přijde a vrazí ze zadu vlastně, jakoby, nůž do zad tomu dítěti, že jo, a začne ho párat, doslova párat, jo, protože tak, aby byl do té míry znejistěn, že prostě, jo, pak propadne týhletý fantasmagorický představě o tom, že to je vlastně, že volba pohlaví je něco, co je dobrovolné a svobodné. Jo. Já nevím, jestli to nebylo v tom minulém rozhovoru, který jsme vedli spolu v březnu. To bylo. Že to byl březen, že jsme se taky tohohle toho dotkli. Já nevím, jestli, když tak se omlouvám. Ne, ono to je důležitý, opakuju, to opakovat, ale, ano. Ale jsem zmiňoval možná tu historku, jak mi říkala lékárnice tady u nás na vsi v lékárně, jak poslední rok, dva obrovsky narůstá počet vlastně prodeje léků, jakoby které potlačují pubertu, takzvané blokátory puberty. Jo, což je neuvěřitelné, že se najdou prostě lékaři, kteří prostě těm mladým holkám tohle předepisují, nebo možná i klukům, ale údajně je to teda víc rozšířeno u děvčat. Jo, kteří vlastně v této době začnou experimentovat vlastně s tou svojí vůbec orientací, svojí základní identitou. Ano, ano, ano. Víte, to je právě o to hrůznější, že platí zase od staré antiky, ještě dřív možná, že chceš-li zničit národ, tak znič jejich děti. Ano. Vemte si, že vůdce německých dětí Baldur von Schirach tehdy, když žádal Hitlera, aby ho udělal oficiálním vůdcem všech mladých lidí, to znamená od dětství po dospělost, tak mu říkal, dejte mi děti a za dva roky máte národ nacistů. A skutečně, vemte si, kdo byl nejhoršími fanatiky v těch bojích v Berlíně na konci války, když ti starší z toho Volkssturmu, ty dětkové starí, třeba jako já, věděli, že to je prohrané a snažili se zachránit si životy, tak tihleti kluci, ti byli nesmiřitelní, protože byli od mládí totálně vymytí. A mně se to zdá, že se tomu teďka blížíme nejenom tím tou gender politikou, ale i tou nenávistí, která je v nich zbuzovaná vůči všem starším. Ano, vůči starším a vůči tomu, co ty starší jako reprezentují. Že jo? Což je právě ta jejich životní zkušenost. Jo, která je zesměšňovaná, zpochybňovaná, jo, jako kdyby prostě ti mladí měli nějaké prostě přednosti, kvality, které prostě ti staří mít nemohou. Pochopitelně, že v některých oblastech typu, já nevím, moderních technologií, že jo, tak staré generace
přirozeně kulhají za těmi mladými, ale tak tomu bylo vždycky, že, jo? Že ty mladé generace přicházejí s nějakými novými nápady, že jo, a jsou to generace prostě inovací a tak dále, jo, ale v dobách, kdy ty věci nebyly takhle, říkám, nebyly nastrojený do tohoto totalitního hávu, tak tam byl alespoň nějaký přirozený respekt vůči prostě těm starším generacím, že si i ty mladí uvědomovali, že navazují prostě na dílo svých předků. Jo? Že to, co mohou dělat taky mimo jiné proto, že jim tady jejich otcové, dědové a tak dál, že jo, prostě zanechali prostě něco, na co oni mohou navazovat. A tohle mi přijde, jak kdyby vlastně ta dnešní mládež vůbec nebrala v potaz, že jo, a jak jste prostě říkal, jo, tak vysloveně na ty starší generace jakoby útočí ve snaze je, jo, doslova je, jo, možná i tady je někde prostě nějaký jakoby zárodek té probouzející se ochoty třeba legalizovat eutanazii. No, protože prostě žijeme v době, která tím, jak si přestane vážit vlastně těch starších, jo, a ona si fakticky, to není jenom, že si neváží těch starších, ona ztrácí vůbec pojem hodnoty lidského života. Ano. Jo, protože tu hodnotu ona najednou stotožňuje jenom jakoby s tou nejvitálnější částí toho života. Jo? Tou, jak se říká, nejproduktivnější, jo? Kdy člověk prostě dosahuje těch největších výsledků jakoby profesně, že jo? A tak dál. Jo? Tak, ale všechno, ale ta doba před a po jakoby ztrácela na svým významu, na své hodnotě. Že jo? A tak jako je dneska, nebo už po desetiletí, že jo, běžné u nechtěných prostě těhotenství to řešit potratem, no tak na druhém konci života zase se tady prostě pomalu plíživě zase prosazuje myšlenka na tu eutanázii, která zatím u nás ještě není legální, ale na západ od nás, že jo, v některých zemích je poměrně volně dostupná, i když třeba původně, když byla uzákoněna, tak tam byly různé, jakoby říkali, pojistky, že jo, aby to nebylo zneužitelné. No ale v těch zemích za těch 10-15 let, co se ta eutanázie tam provozuje, je už víceméně jakoby volně k dispozici a už se někde se už vlastně prosazuje i pro mládež. Ano, jo. Pro malé děti, ano. Pro malé ano. Děti, i bez toho, že by, jo, já teď nevím, abych zase neříkal nesmysly, jo, nevím, jestli tam je nějaký souhlas rodičů, nebo není a podobně, jo, ale nicméně někde, jako v zemích, jako je Holandsko, Belgie. Přesně. A podobně, tak ano, ano. Se vlastně ta možnost té legál, jakoby té sebevraždy s asistencí prostě otevírá právě i tu pro tu mládež, jo. Tak tady vidíme paradoxně to zboštění mládeže na jedné straně. A na druhé straně to, že ta mládež to vlastně není schopná ani tuhle tu roli, která je jí jakoby tou ideologií přisouzená, tak vlastně unést. Vždyť se podívejme, že jo, to čteme i v mainstreamových médiích, prostě těch článků přibývá o tom, kolik narůstá, kolik je třeba mezi dětmi a mladými lidmi duševních nemocí, že jo. Tak je obrovský nárůst všelijakých jako patologických jevů. Jak nemohou rodiče pro svoje děti sehnat psychologi, psychiatry. Jo? Čili vidíme, jo, že tak to není, to přece není známka nějakého úžasného rozkvětu, jo, že ta doba přeje mladým a všechny tyhle ty. Ne, to je vidět, že ty mladí nakonec to odnesou stejně jako ty ostatní generace. Já bych řekl, že to odnesou hůř, protože my odcházející generace máme život za sebou. Oni ho mají před sebou. A když si podíváme, kam se ten svět řítí, tak nic hezkého jim nečeká. Podívejte se na ty různý všelijaký nesmysly, které ty organizace globalistů, a mám tím na mysli tím mezi těma globalisty třeba i Evropskou komisi nebo WHO, tak kam to všechno cpe. Takže nic radostného je nečeká. Oni si to neuvědomují.
Víte, já jsem čet takovou krásnou válečnou knihu o konvojích a byly to ty nejhorší konvoje, které šly z Anglie do Vladivostoku. Tam na něch nejvíc Němci útočili a tam přijel jeden ten konvoj s těma anglickými námořníky do Vladivostoku a oni se smáli tomu, jak oni mají ty vagony za té, do kterých to překládali, tak tam měli ty těplušky, aby tam byly. A ten se smál, ten Angličan, proč tam nemají normálně, jako to mají oni. A tam byl jeden stařík, který říkal, vy, mladí, si myslíte, že víte zbla všechno. Ale já vám říkám, že nevíte zbla nic. Já si to pamatuju z ty knížky, četl jsem to jako kluk do dneška, protože ono se to dneska projevuje. Ti mladí totiž netuší, do čeho se řítí a řítí se s tím potleskem. Jo? Protože oni neumí ty. A navíc, co říkáte, pane Semíne, na to, že tady je establishmentem podporovaná nenávist. Vysvětlím. Dneska jsem se dočetl, že jakýsi pan Čermák, kterého já nepovažuji za nejchytřejší tušku v penále, já bych se tak nechoval, takže dostal za verbální trestný čin 5,5 roku na tvrdo. Ale ten týž, že vyhražoval, aby se vypálil senát, já nevím, co ještě. A co říkal starosta Řepory Novotný? Totéž. No jistě. Co říkal ten radní z té Jesenice o prezidentu Zemanovi, že je nutno podříznout a vykrvit jako svini. Totéž, co se jim stalo? Nic? No, je to jasně, to je jasný typický dvojí metr, že jo? No, že to, co prostě může jedna strana, druhá strana nesmí. No, takže, víte, já si skoro myslím, že on ten režim si jakoby účelově pěstuje lidi, jako je pan Čermák, který jo, já tady s váma souhlasím, i když on stál jakoby na té správné straně jakoby těch různých ano, to ano, no, ale forma. Během covidu a tak dál, tak já jsem od počátku teda byl jako jsem ty jeho způsoby odporu považoval za hloupý a v posledku kontraproduktivní. A říkal jsem si, tohle přesně ten režim potřebuje. Ano, jo? Ano. Lidi tohoto typu, kteří vlastně, na který potom oni můžou ukázat prstem a říct, tak vidíte, takhle vypadá protest proti, nebo takhle vypadá člověk, který odmítá povinné očkování proti covidu, jo? Nebo takhle vypadá člověk, který nevyvěšuje ukrajinské vlajky a nevím co všechno, jo? Čili, jo, ale teď, jo, ale mě překvapilo, že jsem si myslel, že spíš jako nějaký trest dostane, ale s podmínkou. Jo. I mne překvapilo, že dostal na tvrdo 5,5. To mě opravdu, jo, protože to je, můžeme si o jeho názorech, o jeho způsobu vyjadřování myslet cokoliv. A já si o tom nemyslím, zvlášť o tom způsobu vyjadřování nic dobrého. Tak je to prostě politický proces. Samozřejmě, ano. Víte, a my jsme se tady taky zmínili o tom vysvětlit totalitu. Jeden z aspektů totalitního režimu je trestání jakéhokoliv jiného názoru, než je ten jediný správný, a to tak, že se trestá exemplárně, aby odradili masy, veřejnost, tyto názory přejímat, prezentovat a šířit. Ano. No, je to tak, je to přesně tak, protože ano, teď si jako poté, co si někdo takhle přečte, že jo, ty jo, 5,5 roku natvrdo, jo, za takovýhle názory, no tak to já si budu muset dávat teď pozor. Přesně, ano, ano, ano. Jo, i když to člověk říká prostě kultivovaně, promyšleně, má to vyargumentovaný, všecko, tak si radši dá pozor. Tak on to ten prokurátor Stříž, nejvyšší, že jo, ten, ano. On, když to někdy na jaře, že jo, loňského roku, to prostě řekl jasně, no prostě, že
že se začnou stíhat názory, který, jo, každý, kdo bude být jenom podezřelý z toho, že by nějak sympatizoval třeba s politikou Ruska, s invazí Ruska na Ukrajinu, tak v tu chvíli je samozřejmě podezřelý ze spáchání trestného činu. Co to je? Číslo 405, že? Ano, to je ten ano, paragraf, podporování genocidia. Přišli vám, schvalování genocidy, že? Naprosto ne. Nesmyslný, jo, to vůbec nemá nic společného s tím. Ale nicméně prostě, jo, už ta státní moc udělala bu, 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 pohrozila, no a teď samozřejmě mnozí lidé něco si myslí prostě doma, jo, tak si něco tak třeba řeknou, ale tohle už jako radši neříkej ve škole a tak, a teď, tak, takže to je přes kopírák, jak to bylo, že jo, za minulýho režimu. No. Já si pamatuju. Paní učitelka Bednářová, že vám ještě jenom se mám do toho skočil, teď se podívejte na to, jak ona že jo, po té, co byla teda vyhozena, tam v jejím případě teda klobouk dolů před tou paní soudkyní, že jo, tak jako ona odsouzena nebyla. Nicméně prostě doteď nesehnala nikde žádný místo ve školství, že jo. Ano, jo? Ano, nesehnala. A přesto, že jo, jako volána, jo, zkoušela kontaktovat školy, kde bylo uvolněné místo, no ale jakmile se prostě vedení školy dozvědělo, o koho se jedná, tak v tu ránu už uvolněné nebylo, že? No, takže, no. Na druhou stranu, a to je jakoby pozitivní rys, to je to, že lidé k tomu nezůstali lhostejní. Jo, že se vlastně podařilo na její podporu vlastně uspořádat finanční sbírku. Velmi úspěšnou, no, ano, ano. Kde se vlastně sešla docela nezanedbatelná částka, že? Takže to jí umožňuje do té doby, než si někde opravdu nějakou práci najde, alespoň nějak prostě fungovat, aby mohla prostě platit jako faktury a tak dále. Že? Já tady teďka musím si, já se omlouvám, pane Semíne, já jsem na to ve pondělí v tom pořadu na dopisy posluchačů, který mám, kde můžu, nebo kde své myšlenky prezentuju a kde diskutuju s lidma. Já na to zapomněl, už přece jenom jsem starší člověk. Takže teďka bych chtěl poděkovat všem našim posluchačům, kteří Svobodnému rádiu přispívají na soudní procesy. Především mě dojalo dvě starší dámy, Maruška a Radka, jména nejsem oprávněn říkat, ale známe je, které mi poslali poměrně vysoké na to, že jsou důchodkyně s malými důchody, částky nám teda na Svobodné rádio a paní Radka přímo mě, takže jsem to dal do toho fondu Svobodného rádia na obhajobu a na soudy, protože my jsme se všichni tři odsouzení dohodli se svými právními zástupci, že se budeme dovolávat k nejvyššímu soudu a to stojí peníze. Takže jste zmínil paní Bednářovou, takže já musím touto cestou poděkovat všem, kteří nám přispívají na to, abychom se odvolat vůbec mohli, protože to bude stát minimálně 200 tisíc korun. Počítám i z Palmáre pro právní firmu, která nás bude zastupovat, a pro poplatky, které se platí do toho. My jsme teďka, pane Semíne, museli všichni tři zaplatit nemalou částku, včetně Svobodného rádia jako spolku, jsme museli zaplatit rozhodnutí vyšší soudní úřednice, náklady na odvolací soud. Takže tady to právo ještě funguje tak, že když vy se odvoláte, protože nesouhlasíte s rozsudkem, ale my jsme nesouhlasili především s formou vedení procesu, to se vůbec nesmělo řešit, ta forma. Protože, pane Semine, co říkáte na to, když je, tady máme soud, furt se říkáme, jak jsme demokratický právní stát a nesmí soud nedovolí jediné svědecké výpovědi hovořící ve prospěch obviněných. Takhle nám to zakázali, jak soud první instance, tak soud druhé instance. Tak kde to jsme?
No, to je jasné porušení spravedlnosti a nejspíš i trestního řádu. Já nejsem právník, nejsem znalec trestního práva, trestního řádu, ale tohle samozřejmě odporuje i tomu základnímu citu pro spravedlnost. Přesně Čili, tak, no, ano, to je ano. pochopitelný. Jo. Čili váš případ taky, politický proces, to je prostě evidentní. Jo. Evidentně, A ano. je důležitý a prostě teď... A to je situace, která prostě vyžaduje nějaký projevy solidarity. Takže je moc dobře, že tady zmiňujete i tu sbírku, která tu možnost, já se přiznám, že vlastně se teprve touto cestou dozvídám. To máte někde na svý webový, na Na internetové stránce? našich stránkách máme číslo našeho účtu. Na té hlavní stránce Svobodného Jo. rádia, protože podle právníků a berňáků jsme obžalovaní za činnost Svobodného rádia, takže nemusíme dělat nový účet, ale můžeme to používat z účtu Svobodného rádia. Takže stačí poslat peníze na číslo účtu Svobodného Ano, rádia a ano. uvést někam do předmětu, na jaký účel ty Ano, peníze jsou ano, poskytnuty. ano, Něco ano, ano, takového. ano. Jo, dobře, A tak jo, děkuji. ještě se mě ptali ze zahraničí, protože nás poslouchají v zahraničí, na jaký účet ze zahraničí posílat peníze právě na podporu nás, Svobodného rádia, konkrétně tehdy a mě. Tak tam je uvedeno i číslo ten PayPal. Jo, tak Ano. přes ten PayPal se tam posílá ze zahraničí. Tak ale jdeme zase zpátky k tématu. Já bych se chtěl vrátit k té době covidové. Pane Semine, vy jste člověk, já si vás velice vážím za to, jak jste uvážlivý, rozumný a ono to je také daný vaší vírou, ale je to i silná osobnostní vlastnost. Co říkáte na to, že se tady záměrně v době covidové vyprovokovávala nenávist až k smrti vůči lidem, kteří došli k názoru, že se nechtějí nechat očkovat látkou, která nebyla dostatečně odzkoušená? No, tak víte, tak jako nenávist je obecně, že jo, postoj, který vnáší jak do duše člověka, který někoho nenávidí, tak i do toho prostředí mimo něj. Prostě to je prostě negativní zlá emoce, že jo. To je něco, co když v té společnosti někdo záměrně tu nenávist vyvolává, no tak ta společnost tím morálně chřadne. Že jo? To je jasný. No. A tady to bylo jasně prostě motivováno, to bylo politicky motivovaná nenávist. Že jo? To nebyla nějaká živelná, tak jako to bývá mezi chlapy, když se já nevím, pohádají o ženskou v hospodě nebo něco takového. Jo? Ale tohle to byla politicky motivovaná nenávist vůči lidem. Ještě jakoby na tom vlastně bylo o to zvrácenější, protože to vlastně pracovalo pokrytecky jakoby s tím, s altruismem. Jo? Že vlastně, že se to podávalo tak, že vlastně lidé, kteří se očkují, takže tím vlastně chrání svoje okolí. To znamená, že jednají vůči svým bližním, vůči lidem vlastně okolo sebe, šlechetně. Jo? A kdežto ti lidé, kteří se z nějakého důvodu nechtěli nechat očkovat proti covidu, no tak to byli lidé, že jo? Tak se o nich, jako se na ně poukazovalo, že to jsou lidé, kteří vlastně ne, že škodí sobě, ale že jsou vlastně ohrožením pro ty druhé. Jo? Tohle si myslím, že bylo na té celé covidiádě vlastně nejzvrácenější, nebo ne, nejen tato věc, jo, ale patří to vlastně k těm zvrácenostem doby covidové, že se vlastně celá ta idol, jak si ta mašinérie s tím spojená, vlastně pojímala v těchto těch termínech, jako já když nosím roušku, já když jsem očkovaný, tak tím chráním ty druhé. A ty když nenosíš roušku a nejsi očkovaný, tak seš pro ty druhý vlastně ohrožením. Jo?
A místo, aby se v té společnosti prostě pěstovala lidská vzájemnost a pochopení a tolerance a tak, tak se tadyhle uměle prostě vnesl tenhle ten rozkol. Přičemž dnes už je všem zřejmé, že se ti, kteří se chovali normálně, prostě kteří nepodlehli té propagandě, takže se chovali s větší ohleduplností nejen ke svému zdraví, ale dokonce i ke zdraví těch ostatních. Jo. A já si dobře pamatuju, když třeba vzniklo Zdravé fórum, že jo, což byla jedna z těch zdola vzniklých protestních takových jako organizací, nebo a to není formálně organizace. Skupina. Volný sdružení, že jo, jakoby ano, přesně tak, jo. Tak Zdravé fórum, protože vlastně oni pochopili správně, že má-li si člověk uchovat zdraví, a to nejen to fyzické, ale i psychické, duševní zdraví, tak prostě nesmí podlehnout té propagandě. Nesmí podlehnout představě, že ti lidé, který já potkávám vlastně na ulici, v práci, v tramvaji, že pro mě představují nebezpečí. Jo? Čili vlastně my jsme se, lidé, kteří tomu propadli, tak vlastně na druhé lidi začali pohlížet touhletou optikou. Někteří lidé se se mnou tehdy opravdu odmítli scházet, odmítli výdat. Jo? Nebyli to samozřejmě z okruhu mých přátel, to takový, jo, ale prostě v rámci nějakého společenského nebo pracovního styku, pokud jsem neměl roušku, nebo to, že jsem neočkoval, nebo tohle všechno, to byl pro, nebo že, já nevím, příklad, měl jsem se s některými lidmi sejít v hospodě. A to bylo v té době, kdy se do hospod už smělo, ale vyžadovalo se vlastně to potvrzení o tom, že je člověk očkován, že jo, nebo že prodělal covid, jo. No. Čili jasný v podstatě totalitní, nebo jo. Ano, jako ano, totalitní dneska, zařízení. Vůbec mi přijde neuvěřitelné, co všechno lidi byli ochotní podstoupit. Jo, dneska se tomu mnozí smějí. Místo aby prostě si sypali popel na hlavu a ti, kteří to tady podporovali, tak aby se prostě všem rituálně tady omlouvali, tak se tomu dneska smějí, mávnou nad tím rukou a řeknou, no byla to divná doba, no, tak jdeme dál. No, to je hrozný, že se to tímhle tím způsobem nonchalantně jako, protože to byl opravdu tvrdý represivní režim, kdy člověk, který ponechal zdravý rozum, tak mu prostě hrozilo vyloučení ze společnosti. I když byl stoprocentně zdravý. Jistě, přesně tak. Na rozdíl kolikrát od těch očkovaných. Ano, přesně tak, jo. Který byli roznačejší. Jak dneska víme, tak prostě sobě třeba ten virus měli a mohli být tedy jeho šiřiteli. Že? Přesně tak. No a teď si představte, že já teda naočkovaný nejsem, zásadně jsem odmítal, covid jsem chytil, paradoxně jsme chytili se Soňou covid od našeho kamaráda, jo, který tady byl ve vysílání a ani když to tušil, tak už sobě měl covida a nakazil nás. On sám teda taky není očkovaný, ale měl ho lehký. Soňa to měla taky poměrně o něco lehčí. Já jsem to odnes a teď si, pane Semíne, představte, že jsem dostával maily, že jsem měl chcípnout, abych už neotravoval, když jsem odmítnul očkování, takže jsem měl na ten covid chcípnout a takovýhle nenávistný, já jsem si vždycky říkal, teda zaprvé jsem to házel do spamu, ale říkal jsem si, pane Semine, pro boha, kde se to v těch lidech bere ta nenávist? Já jsem i tady v rádiu tvrdil, jak před covidem, tak potom, když jsem se už z toho covidu vyhrabal. Já přeci nikomu neříkám, nenechávejte se očkovat. Ano. Já jsem říkal, je to na každém jeho rozhodnutí, každém člověku. Ale pro boha máme přece svobodnou volbu. Tak proč my, kteří jsme nechtěli nechat se očkovat, jsme objekty takovýchto nenávistných útoků. Dokonce jsem dostal mail,
že si sem na mě někdo přijede a že si na mě došlápne. Jako tady v bydlišti. No tak. No je to právě proto, víte co, je to právě proto, že jsme, tak já nevím, no, že jsme nepřestali uvažovat prostě svobodně, no, že svobodně, kriticky, jo, že nepodléháme té prvoplánové prostě propagandě těch médií. Jo. Ano, ano. A to je COVID, to je konflikt na Ukrajině, to je takových, přesně, ano. Takových věcí je celá řada. Že jo. A my prostě máme už tu zkušenost určitou prostě nepodlehnout té mediální masáži. Jo, ono se nakonec ukáže, že po čase nakonec i ta korporátní média musí trošku moderovat ten svůj hlas, jo, tu svoji propagandu, protože prostě pak začne být na základě té zkušenosti, kterou lidé sami udělají, prostě ten, jak se modně říká, narrativ jako neudržitelný už. Jo, a takže tu a tam musí taky jako pustit nějakou takovou polodisentní prostě informaci, která narušuje jakoby ten základní propagandistický účel, ale tohle je patrně to, co jim na nás vadí, jako jo, nebo podprahově, jo, tak tomu režimu to vadí z principu, že jo, protože prostě oni by nás nejradši nějak zbavili, že jo, protože když potom podobné jakoby společenské experimenty provádí, no tak my jim sypeme písek do soukolí, že jo, takže jsme v tomto ohledu jsme pro ně nepříjemní, jo? Ale pro ty, kteří se nechají jakoby dobrovolně stát účastníky těch experimentů, jo, tak u nich si myslím, že potom ta nevraživost vůči nám pramení z toho, že jsme tak trošku jako špatným svědomím. No, ano, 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 to říká Soňa Zikmundová prostě, také. Jo, že jenom to, že se nechováme jako oni, vlastně v nich vyvolává jakousi podprahovou zlost na sebe samý. Jo. Jo. Jo, jakože, jo, já si myslím, že u některých lidí jsem to měl tu možnost pozorovat potom, jo, později, že vlastně, že si sami sobě někteří, ne zdaleka všichni, ale někteří začali vyčítat vlastně to, že to jakoby neprokoukli, nebo že to prokoukli tak pozdě a tak. Jako, jo. A než k tomuhle tomu dospěli, tak samozřejmě naše přítomnost jim byla nepříjemná. Ano. Protože zpochybňovala prostě to, jak oni k tomu přistoupili, že, jo, že podlehli prostě tý mediální masáži. No, to ono už jenom to zákaz, Bůh, jak dlouho zákaz ježdění z okresu do okresu, to bylo něco tak přes čáru, čáru, a teď já jsem to tam nerespektoval, abych se vám přiznal, protože jistě, no, my taky ne, no. Já jsem jezdil se podívat za vnukami, to je do přes tři okresy, a jednou mě chytili policajti a já jsem jim říkal, tak mě zastřelte, ale já se jdu podívat na vnuka, protože je nemocnej. Jo, tak mě v podstatě jako pustili. Jo. Ale oni většinou pouští, že jo, já no, myslím, no, že... Ale, no taky jsem viděl, že někoho otáčeli, to je pravda, že se někdo otáčel tam. Ano, viděl jsem to ve Vinoři. Ve Vinoři jsem to viděl. Tam stáli. Ale víte, co mě, pane, to je moje otázka. Co mě zarazilo, jak se na to díváte? Ta stádnost. Ano. Ta stádnost. Ano. Místo, aby všichni, nebo většina těch lidí řekla, co vy nám tady budete nařizovat něco, na co nemáte vůbec žádné zákonné právo, protože na to se, to bylo nařízení nějakého ministra, ale my musíme se řídit zákony a zákon na to nebyl. To jsem říkal těm policajtům. Ta stádnost, co na to, na tu stádnost říkáte, že ty lidi takhle reagovali? No, já myslím, že ta stádnost, to je zase, že jo, takový určitý projev. Takhle zase lidé reagují v režimech, které jsou už svojí podstatou totalitní. No, ano, kde vládne ta totalitní ideologie. Tam už jsou ty strach. Lidi zpracovaní k tomu, aby se nechali prostě tímhletím způsobem zmanipulovat k určitýmu způsobu myšlení a k určitýmu způsobu jednání.
A já se jenom trochu obávám toho, že tady si to prostě nějak vyzkoušeli. Zjistili, že to jde, ano. Že to prostě funguje. Ano, ano, ano. A že když se v těch lidech vyvolá dostatečný strach, takže se budou příště zase chovat podobně. Jako ne náhodou, vlastně jste se tomu určitě taky v rádiu věnovali, ano, že jo, ano, té ano, přípravě dost. Té nové pandemické úmluvy WHO, že jo, ano. Která má být příští rok schválena, kde se mají vlastně ty členské státy WHO zavázat k tomu, že se vlastně vzdávají předem svých kompetencí při řízení pandemii. Jo. A nejenom a vlastně to. Se to celé předá jako do rukou vlastně těm globalistům, globalistům. A ti už budou jakoby přímo z toho centra všem teda diktovat. Ono to tak fakticky taky probíhalo, že jo? Ale ta infrastruktura toho útlaku ještě nebyla tak jako propracovaná, ale teď už bude, teď už bude. Teď si myslím, že už ty nástroje mají jako dobře připravený. Jo. Ano, teď už budete můžu doporučit výbornou knížku. Tak, já jsem tady zmiňoval Zdravé fórum. Jo. A zakladatelem Zdravého fóra je Honza Tománek, spisovatel, scénárista, režisér, člověk, který se kdysi dříve pohyboval hodně v takových těch sluníčkářských kruzích a už před covidem tak nějak z toho se jakoby procital z tohohle toho, nebo tak nějak začal si uvědomovat určitý vady toho režimu. No a covid mu definitivně ty oči otevřel. A on píše knížky. A v podstatě všechny jeho knihy stojí za to číst. A jeho úplně poslední taková mini novelka se jmenuje Válka se stromy. Jo. A je to taková parodie na covid, víceméně taková tragikomická novelka o tom, jak, já nechci prozrazovat vůbec, jako ale o co aspoň v základu jde, v Číně začnou padat stromy a pár stromů při tom pádu někoho zabije. Jako jo. Ano, a teď ano. Prostě se toho chytnou média, jo, a najednou prostě jsou pro nějaký televizní zprávy a teď tam v Číně spadly stromy na někoho. Jo. A za týden spadne nějaký strom na někoho v Itálii. Jo. A teď zase prostě téma, jo, i v Itálii už byl někdo zabit prostě padlým stromem. Jo. A teď vlastně, se to nabaluje, začnou prostě zasedat vlády a mimořádná jednání různých grémií a tak dál. Jo, až to dojde tak daleko, že se prostě nařídí povinný nošení helem. Jo, a dál už to nebudu prozrazovat, jasně, jo, jak jasně. To bude pokračovat dál. Jmenuje se to Válka se stromy, no, a lze si to objednat přímo u pana Tománka přes jeho internetové stránky nebo asi i přes nějaké jiné prodejce literatury. Tak to jenom, když mluvíme o tom covidu, tak a o té stádnosti, tak on vlastně z toho přivědomí právě toho, jak jsme se stádně chovali, tak to přetransponoval tady do téhleté bizarní představy o tom, jak budeme válčit se stromy. No, ale to už ponechávám každému čtenáři. A to jsou, každý z nás máme spoustu zážitků na tu dobu, protože já jsem to nazval, že to byla hamletovská doba vymknutá z kloubů, která šílela, ale ono to pokračuje, protože skončil covid, teď se všude ve světě konají, třeba ve Spojených státech se už konají soudní procesy proti těm, kdo to rozšiřovali. Dneska už se všeobecně ví to, co říkala paní doktorka Peková od samého počátku, že to je uměle vytvořené. Tak ano. To už je dneska normální axiom. Jo, to už se, no, o tom nikdo nepochybuje. No tak přišlo zase něco jiného. Válka na Ukrajině. Já jsem zásadně proti jakékoliv válce. Kdekoliv na světě. Já jsem proti tomu, aby se zabíjeli navzájem lidi. A podívejte se, je to sice, máme málo času, ale dopovídáme si to po přestávce. Podívejte se, já když tvrdím,
že by se nemělo zabíjet lidi, neměli by se na ně házet bomby a rakety, ale měli by se politici sejít a dojednat to nějaký výsledek a je mi naprosto jedno, jakým výsledkem by to jednání skončilo. Hlavně, aby ta válka na té Ukrajině skončila. Ano. No tak jsem... A teďka to je ta zrůdnost, pane Semine. A já se vás ptám, co tomu říkáte. Oni nás nazývají chcimírové. To znamená, když někdo chce mír, tak je to pejorativum. Ano. Chápete ano. to? Já jsem ano. z toho totálně zděšen. Je to podobně zvrácené jako u toho covidu. Je to vlastně úplně přesně naopak. Že? V tom je ta zvrácenost. Jo? Že ten, kdo v podstatě si přeje, aby lidé vlastně spolu nějak vycházeli, pokud možno po dobrém, jak říkáte, aby se navzájem nezabíjeli, jo? Tak je podezřelý ze spáchání trestného činu genocidy a prostě schvalování genocidy. Čili úplný opak. Ano, úplný opak. Čili vy schvalujete genocidium tím, že jste principiálně proti genocidám a proti válkám a vůbec proti zabíjení. Jo? Ano, proti zabíjení. A tím z jakýchsi záhadných důvodů schvalujete genocidium. Neskutečně. A přitom já jsem proti Rusům, teda Sovětskému svazu, bojoval, seď jsem byl, protože jsem nemohl zkousnout tu okupaci tady od toho 68. roku a nejsem žádný rusofil a rusomilec, ale jsem příznivcem toho, že si to mají vyřídit mezi sebou a my se do toho nemáme montovat. Teď si představte, kdyby se montoval svět do našeho rozdělení se Slovenskem. Jistě. Tak jsme tady měli válku jako kráva, když to tak řeknu. Ano. Proč se montoval? Kdyby tehdy existoval nějaký zvláštní politický zájem zahraniční, tak jistě byl schopen nějaký konflikt vyvolat. Přesně tak. Tak jak se to podařilo v Jugoslávii, protože to bylo tehdy skutečně v zájmu těch některých teda a toho atlantického impéria jakoby tu Jugoslávii rozbít, no tak tam to vedlo tak daleko, že prostě opravdu že se to utopilo v krvi. Utopilo se to v krvi Jugoslávie. V tomhle my jsme měli kliku, ale kdyby tehdy někdo ten zájem na vyvolání konfliktu měl, tak by to klidně vyvolal. Vidíme, že to jde, že jo? Protože když víceméně celý ten korporátní mediální svět slouží té propagandě, no tak jako v lidech vyvolat prostě nenávist vůči příslušníkům jiného národa, no to je... Velmi jednoduché. To máte prostě za týden, za dva sfouknutý, že? Ano. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme s panem Semínem 4 hodinky přestávku a vy můžete psát na pana Semína i na celý pořad dnešní připomínky, dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756 a až my se tady s panem Semínem zase uslyšíme ve 8:45, tak budete moci i volat. My se ale ze začátku ještě chci popavit s panem Semínem právě o těch cimírech chvilku, ale ne moc dlouho. Takže pane Semíne, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Ano, taky. Máme po přestávce a já volám pana Michala Semína. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Taky. Poslouchal jsem pozorně i ty písničky. Ještě jednou dobrý večer. Chtěl jsem vám moc poděkovat za tu předposlední, kterou jsem neznal. To byly manželé Ulrichovi. Ano, no, sourozenci. Manželé, pardon. Sourozenci Ulrichovi. To byla krásná písnička. Ano. A ta byla, myslím, jakoby odpověď na mnohé otázky, které si tady klademe. No. Přesně tak, proto jsem ji tam zařadil. Mimo jiné tedy. A pane, zase říkám, vážení přátelé, můžete psát SMSky, protože my si ještě chvilku budeme povídat a pak budeme už prostor dávat vám. Pane Semíne, mě by zajímalo k tomu chcimírovství. Já teda osobně si říkám, jestliže někdo
nás, kteří nechceme válku, jsme zásadně proti válce, tak a dělají si z nás srandu a urážejí, tak oni chtějí válku? Zdá se, že ano, dělají proto všechno. Jo? Protože opravdu, když se podíváme, že jo, tím bychom strávili pochopitelně klidně celý pořad, jo, to, ale což asi nechceme, ale tahle válka, která se rozhořela na Ukrajině, která není válkou primárně mezi Ruskem a Ukrajinou, ale válkou, která je vedena mezi Západem a Ruskem, tak to byla válka, která se dalo vyhnout. Ale byl to právě ten postupný porušování všech těch dohod, které Západ dal Rusku v těch posledních 25 letech. Těch záruk a těch slibů o tom, že nebude se NATO rozšiřovat směrem k ruským hranicím. Pak víme, jak dopadly minské dohody, že to vlastně byl celý jenom trik na to, aby došlo víceméně k tomu podvázání si Ukrajiny a použití Ukrajiny jako určitého nástupního území na právě tu konfrontaci s Ruskem. Tohle všechno byly v podstatě jakési přípravné kroky k tomu, co pak následovalo. Protože ta ruská invaze, ten ruský krok, ten ruský útok potom na Ukrajinu, tou ruskou optikou, oni to chápou jako, že se brání, že? Ano, oni to čili říkají. To znamená, že oni se cítí a můžeme si o tom myslet cokoliv, jako že to je že to je nepodložený, že to je neopodstatněný, ale přeci Rusko jasně dávalo najevo celý ty roky, kde jsou jaké červené čáry. Prostě říkali, ještě uděláte tenhle krok, například členství Ukrajiny v NATO, a my na to budeme muset jako zareagovat, protože se budeme cítit ohroženi. Že jo? Ale ten Západ pyšně dál prostě expandoval tímto způsobem a v podstatě připravil veškeré podmínky prostě proto, aby Rusko tu invazi zahájilo. Jo? Čili, a to je, mě na té dnešní době vlastně hrozně vadí, že se vlastně o tomhle tom je téměř zakázáno mluvit. Že když člověk začne nějak zkoumat, co všechno vedlo k tomu konfliktu ozbrojenému, takže se vlastně o tomhle tom jakoby musí mlčet. Že když tohle někdo zmíní, tak je automaticky tou druhou stranou považován za někoho, kdo v podstatě si tu válku přeje. Ale je to přesně naopak. Přesně naopak, protože my jsme přeci upozorňovali, varovali před tím, že když se tímhletím způsobem budeme vůči Rusku chovat, že to tu ozbrojenou konfrontaci vyvolá. No a dneska jsme svědky toho, že se v podstatě těmi aktéry toho velkého válečného konfliktu můžeme stát sami, protože definitivně naši poslanci odsouhlasili tu takzvanou česko-americkou obranou smlouvu, že, která se vůbec obrany našeho území netýká a v podstatě jenom dává naši zemi a naše vojenské objekty k dispozici Američanům, aby budou-li to někdy potřebovat, mohli tu konfrontaci s Ruskem ještě více eskalovat. Jo. Čili toto je ta strana války, ne my. Víte, co je na tom, na té americko-české obranné smlouvě v uvozovkách nejtragičtější? Existuje naše členství v Severoatlantickém paktu v NATO. Tam se jasně říká práva a povinnosti všech členských států. Mimo jiné v prvním článku hned se uvádí, že se budou všechny konflikty v prvé řadě řešit mírovou diplomatickou cestou. Nechápu naprosto, proč ještě státy, bývalý socialistické státy, musí mít navíc svého členství v NATO ještě nadstavbovou smlouvu s USA, takzvanou obranou. Protože si uvědomíme, které státy to podepsali. To jsou všechno bývalé státy
toho socialistického, jak se říkalo, tábora. Ten tuto smlouvu nepodepisovali Italové, nepodepisovali to Němci, nepodepisovali to Angličani. Podepisovali jsme to my, podepisovali to Slováci, podepisovali to Poláci, dokonce Maďaři, Bulhaři, Rumuni. Proč toto podle vás se ještě muselo nadstavbově podepisovat nad rámec NATO? Ano, stejně jako neexistují bilaterální smlouvy mezi Českem a nebo Českou republikou a jinými státy, že jo, NATO. Ano. Jo? Není obranná smlouva mezi Českou republikou a Francií, přesně, Velkou tak, Británii, ano, ano, jo? Ano, ano. A tak dále. Jo? Čili kdyby, nám by přeci měly stačit ta kolektivní obrana. Vždyť takhle nám bylo NATO prezentováno, že naše členství v NATO je zárukou naší bezpečnosti. Tak je-li NATO zárukou naší bezpečnosti, proč musíme mít ještě tuto zvláštní smlouvu se Spojenými státy? No já myslím, že se tím jednoznačně ukazují dvě věci. Minimálně dvě věci. Je tak to, že jsme vůči Spojeným státům skutečně v tom bazalském postavení. To znamená, že řekněme, alespoň na papíře v rámci NATO jsou tam všichni rovní s rovným. Jo? A z toho důvodu nestačí být jenom mít tu kolektivní obranu v rámci NATO, ale musíme mít ještě tuhle tu zvláštní smlouvu, ve které se vlastně vzdáváme části naší suverenity. Že my tím vlastně říkáme, vy Američani a vaše armáda, tu máte vlastně k dispozici naše území, jaksi vymezené části našeho území, že jo, ty různé vojenské újezdy a objekty a tak dále, jako které patří nám, tak my se jich vlastně vzdáváme v jejich prospěch. Ta smlouva vlastně jim je poskytuje a dokonce jim dává vlastně pozici toho suveréna. Protože ve chvíli, kdy ty americké jednotky budou využívat vlastně ty naše základny a ta naše vojenská zařízení, tak my se vzdáváme jakékoliv kontroly nad nimi. Tam se výslovně uvádí, že v tu chvíli vlastně se česká strana vzdává toho práva vlastně vůbec nějak regulovat ten chod těch zařízení. Jo. Čili v tu chvíli my jsme, no, čili tato smlouva jednoznačně nás dostává do toho podřízeného postavení. Já tomu říkám, že to byla nejenom já, říkají to i další naši hosti, že to byla okupační smlouva. Ano. A já jsem si poslechl dneska, protože jsem se dozvěděl, že to i přes odpor jediné strany v parlamentu SPD, protože i ANO hlasovalo pro tuto smlouvu americko-českou, tak čímž ukázalo, že není opozice, ale že to je normálně partaj, která už dopředu v podstatě avizuje budoucí spolupráci, protože nepředpokládám, že tato pětikolka ve volbách uspěje tak, jak uspěla, takže tady oni už v podstatě ukazuje, ano, s kým budou spolupracovat a s kým ne. Tak já jsem si poslechl německý týdeník z 15. března 1939, pane Semíne. Bylo to teda v němčině, já německý rozumím, takže tam oni říkali totéž, co se říká dnes. Německá vojska přišla do zbytku okleštěného Česka, protože Slovensko okamžitě den na to vyhlásilo samostatnost v návaznosti na Německo, Hitlerovo, tak tam oni říkali, že naše vláda požádala a v podstatě protektorátní a ten byl ustavený hned protektorát, aby tady ochránila české obyvatelstvo, zavedla pořádek, klid a právo. To se říkalo v tom německém dokumentu natočeném 15. března 1939. A je to totéž, jako se říká dnes po té smlouvě. Co vy na to říkáte, že to je takhle stejný?
No tak určitá podobnost tam je. Samozřejmě, že se tyhle ty situace přesně jakoby neopakují. Jo? Každá taková historická analogie je trošku kulhá. Ale samozřejmě je tam ta mentalita. Je tam ta prostě ten... Je tam mentalita toho ovládajícího, že, jo? Že ten přichází jakoby s tím, že my vás jdeme vlastně, my máme ušlechtilý záměr vás nějak jako chránit. Ale fakticky přichází vlastně jenom proto, aby nás, jo, dostávají nás do toho podřízeného postavení. Ano, ano, jo, ano. A jsme jim dobří jenom tehdy, když jim prostě sloužíme. To, jo? Je to služebné postavení. Jo? A to ti Američané taky, že on se to jmenuje obranná smlouva, ale jinak v tom textu té smlouvy se vůbec slovo obrana nevyskytuje. Ano. Tam vůbec, jo, čili to klidně může být použití pro útočný, pro útočnou válku, že jo? Ne pro obranu našeho území. Respektive jednou tam ochrana zmíněna je, a to v článku 6 v souvislosti s tím, že se Česká republika zavazuje k tomu, že bude chránit právě ty dislokované americké jednotky, ta zařízení, kde ty Američané, jo, která jsou Američanům dány k dispozici. No. Takže je to děsivé, skutečně já jsem si během právě té přestávky hudební jsem si vyhledal, kteří poslanci hlasovali proti, tak samozřejmě celý poslanecký klub SPD, jak se dalo čekat, jasně se ukazuje, že to je opravdu jediná autentická opozice parlamentní, která to jenom nehraje. Ano, jak jste správně řekl, to není opozice, to je jenom tak maximálně konkurence té pětikolky, ale jinak je to prostě taky má tohleto, tu mentalitu vazalskou vůči tomu atlantickému impériu. Ale přece jenom pár disentních hlasů tam bylo. Našli se 4 poslanci ANO, kteří hlasovali proti té smlouvě, a 11 se jich zdrželo hlasování. Jo? Ti, kteří byli proti, byla Berenika Peštová, Marek Novák, Jiří Mašek a Hubert Lang. Tak je dobré si tato jména pamatovat, protože to jsou lidé, kteří projevili určitou odvahu. Ano, ano. Řekl bych, jo, těch 11 členů klubu ANO, kteří se zdrželo, tak jsem si ještě jmenovitě nevyhledal, hodlám si, říkám, aspoň tato 4 jména poslanců zapamatovat, protože ti skutečně teda nějaký ten etos té opozice prokázali. Ono tím se taky ukazuje, že to ANO, že strana, která nevznikla na nějakém hodnotovém nebo názorovém podkladě, že to byla taková ta strana jakoby všech pro všechny a bez ohledu na to, co si kdo o čem myslí, jenom takový výtah k moci, takže teprve vlastně v průběhu toho politického života tohoto hnutí se vlastně ti jednotliví poslanci začínají profilovat. No, takže je dobré si prostě tohle toho všímat. Uvidíme, co s těmi poslanci se bude dít dál. No. Uvidíme, budeme to sledovat. Tak jdeme na otázky posluchačů SMSky. Já se omlouvám, v době, kdy jste hovořil, volal posluchač ze Slovenska, ale já jsem to nemohl vzít, takže ať zavolá znova. První SMSka. Dobrý večer vám oběma. Fascinuje mě momentálně reklama v televizi Evropské unie. Jak se stará o mladé, aby získali práci a starší si ji udrželi? Jak se stará o postižené občany a tak dále? No nevím, jestli tohle může ještě někdo brát vůbec vážně. Všichni víme, co je EU zač, v jakém složení a kam nás tlačí. Otázku nemám, jen jsem se chtěla zmínit o té reklamě Evropské unie. Podepsána hezký večer, Silvie z Ústí. Tak to je, co na to říkáte, na tu reklamu? Já jsem ji neviděl. Já taky ne. Což je dáno tím, že si televizi nepouštím, nebo jenom velice sporadicky ze záznamu, když se chci podívat na nějaký konkrétní pořad, což zpravidla bývá bez těch reklam. Jo? Takže já nevím, jestli to je reklama na české televizi, nebo protože to tak skoro zní, že to je asi v rámci spíš nějakých
nebo jestli je to i na těch soukromých televizích, ne, jestli je to tady placená píše paní reklama. Silvie píše, že to je televize Evropské unie. To neznám. Tak to je, já taky neznám. Asi je to takového nějaká... jako televize Evropské unie, to nevím. Neznám, jo, neznám. Je možné, že Evropská unie jako taková má nějaký svůj filmový štáb, který vyrábí takovou podobná jako propagandistická dílka a ty potom jako těm televizím prodává nebo nabízí. Možná, že ty veřejnoprávní si je jakoby berou automaticky, nevím. Já říkám, tu reklamu jsem neviděl, ale trochu mi to připomíná pro ty, kdo žijí v Praze. Já tedy v Praze nežiji, ale do Prahy často zajíždím a tak ještě nedávno bylo pražské metro polepeno tak podobnými vlastně propagandistickými plagátky, jo, taky takové ty ústa od ucha k uchu, jo, taková ta mládež prostě rozjuchaná, která prostě vyhlíží ty šťastné zítřky a na všechno ta Evropská unie pamatuje jo, a teď samozřejmě ještě navíc ta mládež byla tak vzorně multikulturní, jo, takže i když se jednalo možná o nějakou rodinu nebo něco takového, jo, tak ta byla tak jako barevně namíchaná, aby bylo zřejmé, že teda součástí evropských hodnot je taky ten smysl pro tu multikulturalitu a inkluzivitu a kde si cosi, že? A, tak a máme tady... Jo, takže na první pohled to prostě pro někoho, kdo znal tu starou propagandu minulého režimu, tak to prostě působí jako okamžitě odpudivě, že jo? Jako vidí tam v podstatě stejnou mentalitu. Tak máme tady ten zmiňovaný telefonát ze Slovenska. Dobrý večer. Dobrý večer, páni. Zdravím aj poslucháčov. Slavo z Komárna, Slavo Kiš. Páni, viete, ja som presvedčený, že tu ide o nejakú všeobecnú dehumanizáciu, ktorá bola dlho plánovaná a postupne podlým spôsobom pretláčaná. Týka sa to témy seniorov, kedy vlastne štátne orgány sa tak stavajú k seniorom, ako sa bohužiaľ stavajú aj u vás, aj u nás. U nás na Slovensku situácia vôbec o nič nie je lepšia. Veľakrát politici, ktorí sú vo vláde, seniorov odsúvajú na okraj spoločnosti, kde s takými ostrými vyjadreniami, že sú to neproduktívni ľudia v neproduktívnom veku, ktorí len zaťažujú našu spoločnosť. No ako, ja si to vyprosím. Ja ešte nie som senior, ale ja si to vyprosím. Však tí seniori postavili túto vlast. Nebyť tých seniorov my nemáme kde byť, my tu nie sme. No tak si hádam, zaslúžia, aby sme sa o nich postarali na staré kolena. Takisto sa to teda týka tej LGBT gender ideológii. Kedy detská sú manipulované a indoktrinované už v predškolskom a školskom veku. A to celé, keď si zoberiete, je postavené tá gender ideológia na dvoch sfalšovaných výskumoch amerických nejakých vedcov. Tie výskumy s realitou nemajú nič spoločného. Keď sa človek poriadne pozrie za tým, že na čo sa to celé, kam sa to celé teda dá odvodiť nazad, to je jeden veľký humbuk, ktorý si táto neoliberálna spoločnosť zobrala za svoje v zmysle tejto dehumanizácie. Takisto sa to týka tých eutanázií. A čo sa týka ešte tohto programovania našich detí v škole, viete, mne sa stalo osobne, kedy moja stredná dcéra sedela pred počítačom, mala sluchátka na ušiach a pozerala nejaký dav ľudí, asi tak spievala a hlava sa jej kymácala, tak som tam išiel sa opýtať, že čo to pozerá, čo si tam spieva. No tak počúvala ukrajinskú hudbu. A ja som sa jej ukrajinskú hymnu. Nejaký dav tam spieval ukrajinskú hymnu. Tak som sa opýtal, Andrejka, prečo počúvaš ukrajinskú hymnu, prečo nepočúva slovenskú? No lebo tí zlí Rusi napadli Ukrajinu. Tak som neváhala, na tom istom YouTube som ukázal mojej strednej dcere zábery z Odisy 2014. Kde ten celý konflikt vznikol a zostala srozená. Odtedy sa snažím akože pri sámov každý jeden deň deprogramovať to, čo v školách vymýjú im jednoducho mozgy. No a ešte poslednú vec by som chcel, čo sa týka tohto šialenstva ohľadom koronahystérie a očkovania.
kedy ľudia naskočili na to, že proste my sme tí dezoláti, my sme tí zlí, lebo tomu neveríme, lebo klademe otázky. Neviem, či ste zaznamenali, určite áno, Milgramov experiment. Kedy tento známy profesor v Amerike bol zvedavý po druhej svetovej vojne, prečo ľudia robili tie zverstvá, ktoré robili. Lebo to robili aj bežní ľudia. Takisto, jak počas koronahystérie, obyčajní bežní ľudia si robili zle navzájom. Ohlasovali sa, udávali sa, fyzicky sa napadali, pretože jeden druhý nemá rúško. Ide o to, že stačí nejaká falošná autorita, ktorá dostatočným spôsobom ovplyvní toho človeka a ten človek je naozaj skutočne ochotný tak urobiť ja aj zver. Pane Kiši, trošičku to skrátiť, pretože máme ďalší dotazy. Jo. No, išlo o to, že tí ľudia vlastne robili, alebo teda boli schopní urobiť niečo zlé aj proti vlastnej vôli. Áno, ja to znám, ten experiment. Pretože tam bola tá autorita. Takže skrátko si asi toto si myslím ja. Díky moc, vyjádzime sa k tomu. Ďakujem, nashledanou. Tak pane Semine. No děkuju, to byl výborný komentář. Ano, děkuji moc. Já myslím, že to, co jste řekl, že víceméně je, že jo, potvrzuje to, o čem jsme hovořili v té první hodině. A je dobře, že jste poukázal na to, my jsme se o tom bavili v nějakém kontextu, teda českého života, společenského života, ale vy dobře poukazujete na to, že to samozřejmě je nejen český fenomén, ale i slovenský a fenomén prostě mnoha zemí, především tedy na západ od těch našich hranic. Jo? To znamená, že to je něco, co vlastně se stalo ideologií právě toho, čemu říkám, to Atlantické impérium. Jo? Čili já ani nepoužívám už ani tak ten termín západ, protože jsme zvyklí ho spojovat přeci jenom právě s těmi našimi duchovními a kulturními tradicemi a prostě, když se řekne západ, se ti myslí, já nevím, křesťanský západ. Ne, ty západní státy dneska už dávno nejsou v tomto duchu západní, ale jsou prostě podřízený tady té ideologii toho atlantismu, toho neoliberalismu, toho progresivismu a toto jsou potom ty jednotlivé prostě projevy v těch jednotlivých státech, jo. Ale víceméně ten tlak je ve všech těch zemích stejný a tam, kde to samozřejmě už řádí delší dobu, tak tam už to taky dosáhlo daleko větších výsledků, že jo. Když to k nám to jde až tedy s nějakým malým zpožděním, ale ta společnost, jak vidíme, tak už taky si na to pomalu začíná zvykat. Moc se mi líbil ten termín, který jste použil v souvislosti s vaší dcerkou, že se snažíte každý den deprogramovat. Jo? Já myslím, že to je dobře tohleto, že si uvědomit, že ty naše děti jsou účelově jakoby uměle programováni pro určitý způsob uvažování a života. Že povinností nás rodičů, dokud je to jenom trochu možné, je opravdu ty děti seznamovat prostě s tou realitou takovou, jaká opravdu je a snažit se vytrhnout prostě z moci té propagandy. Tak já bych ještě dodal, pane Semíne, co tam říkal pan Sláva Kiš o té dehumanizaci země. Já už jsem o tom tady měl pořad před 10 lety a pana to platí. To byly ty výsledky, teda ty cíle nového světového řádu, ale co se týče těch starších, těch seniorů, co já mám znám řadu z lékařů a mám mezi lékaři i dobré kamarády a řekl bych, že mezi jeden z nich je velmi dobrý můj kamarád, nejlepší a je to dlouhodobý lékař, dneska už je v důchodu. A on říkal, že v současné době je lékařská doktrína prosazovaná u seniorů, tedy u lidí, kteří už nejsou v produktivním věku a jsou v důchodu, takzvaná paliativní léčba. To znamená, že ti lidé, jim je podávána taková medikace, která jim jenom utlumí bolest, ale neléčí. To znamená, že ti lidé v tom starším věku, třeba sedmdesátníci, těm už se drahé léky na vyléčení nepodávají, protože jsou neperspektivní. Takže se jim jenom v podstatě tlumí bolest.
tím jsou odsouzení k brzké nebo dřívější smrti, protože řada z těch nemocí by se vyléčit dala. Takže k tomu jsme se dopracovali a když jsem si četl řeka Solóna, tak on tam jednou řekl, a oni to říkali po něm i další, říkal to Platón, říkal to Seneca, takže kultura národa se pozná podle toho, vyspělost a kultura národa podle péče o děti a přestárlé. Takže péče o děti jsme si teď řekli, vymývání mozků a starostlivost o přestárlé nebo už ne, neproduktivní je nulová. Takže to asi. Ano, ano, ta vyspělost, ano, jak říkáte, že jo, odvíjí od toho, jak ta společnost přistupuje k těm, kteří vlastně jsou nejbezbranější. Přesně tak, ano. Proto taky se klidně, pídně změnil zákon, novela zákona a ukradl se v průměru 12 000 korun ročně důchodcům při valorizaci. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale a Semíne. Oba dva vás zdravím. Ukrajinci mě vesměs nic dobrého neudělali, kromě že mě okradli a v práci u Securitas i ohrožovali při jejich kradení v objektu. Nedávno přišel Ukrajinec do obchodu Coop a při odchodu zahajloval se slovy Sláva Ukrajina a zvedl ruku k pozdravu nacistickému. Prodavačka jen vyjeveně koukala. Samozřejmě byl arrogantní a kupoval chlast. Poslal jsem toho nácka někam. U nás na vesnici jim lidé neřeknou jinak než náckové. Váš posluchač Miloš Pašek z Oselce. Tak pane Semíne. Já zdravím vás, pane Pašku. No díky za toto svědectví. Já podobnou zkušenost nemám, ale ani nemám k tomu co říct. No, byl bych podobně vyjevený jako vy, pochopitelně, nebo jako ta prodavačka. Kdyby se někdo podobným způsobem zachoval, no, tak tu a tam samozřejmě ke mně taky dolehnou takové podobné informace o tom, jak si někteří Ukrajinci jako zvykli na to, že jsou tady, že mají tady jaksi postaráno své základní potřeby a aniž by nějak projevovali za to nějakou přílišnou vděčnost. Ale musím říct, že mám i opačnou zkušenost. Jo? Takže tady v tomhle tom je vždycky jakoby obtížný a svým způsobem asi i nebezpečný je úplně jakoby gleichschaltovat nebo si myslet, že podobné případy jsou jakoby univerzální. Na druhou stranu tím nechci vůbec popírat závažnost tohoto incidentu, protože s přibývajícím počtem Ukrajinců a zvlášť některých jako některého typu Ukrajinců podobných incidentů se obávám, že bude prostě přibývat a že to povede prostě k nárůstu toho napětí, no, ve společnosti. To asi k tomu se prostě nevyhneme. Já bych jenom dodal, že jsem čet takovou esej psychologů, dva se tam na tom pod tím podepsali, s tím, že vysvětlovali, jak se velmi rychle za krátkou dobu, zhruba za 2 měsíce, změnila velmi vstřícná pozice našich lidí, většinových našich lidí vůči Ukrajincům v době, kdy začali utíkat před tou válkou k nám a teď, jak se změnila v nenávist. A je to logické, oni to vysvětlovali právě tím, že ta nenávist je vyprovokovaná tím, co jste o to říkal. Oni se totiž cítí nadřazeni. Oni námi pohrdají a cítí se nadřazeni a dávají nám to najevo. Podívejte se, jenom teďka jsem viděl video, jak v Polsku zatýkali nějaké ty východní běžence, protože tam v bazéně obtěžovali děti. Podívejte se, co se děje v Pardubicích, co se děje v Brně. Takže já se obávám, že se ten vztah majoritní české společnosti vůči Ukrajincům bude ještě zhoršovat
A já se ani nedivím, když já jezdím přes Prahu, jezdím často, musím kamkoliv jedu, tak musím přes Prahu a vidím ty mladé kluky v těch drahých autech, který se tady v té Praze prohánějí, aniž by se obtěžovali dodržováním našich českých předpisů. Ano, ano. Je to hrozné. A tu situaci bude ještě zhoršovat fakt, ano, že se to vlastně jako mediálně ututlává. Přesně tak. O tom nemluví, ano. A když, tak se vždycky hrozně dlouho trvá, než teda vyleze na povrch, že ten aktér byl Ukrajinec, jo? Tak se třeba řekne člověk z východu nebo cizinec, ano, ale, ano, ano, ale jak se ta média vlastně bojí vyslovit vlastně jakoby tu národní příslušnost, jo, no. A to já a tohle, na to jsou lidi citliví, že jo, to si budou všímat a budou to vidět jako nadržování tady někomu, že umělý a... Ono to je. Já vám řeknu, co mi napsal jeden náš posluchač, já jsem o tom ještě nehovořil, ale napsal mi mail. Bydlí na Praze 1 a má zaplacenou tu modrou zónu, tu parkoviště tam. Hmm. Není to nic laciného. A teď přijel jednou z práce a on dělá hodně jako za Prahou v jednom výzkumném sedisku, nebo říkat kde. A na tom místě, které on má zaplacené, tak stálo auto s ukrajinskou poznávací značkou. Samozřejmě ne bez toho té vizitky nebo vysačky nebo toho, že to je zaplacený místo. Volal městské policajty, že mu na jeho místě stojí cizí auto, neoprávněně, oni tam přijeli, podívali se na něj a řekli, jo, to je Ukrajinec, pane, s tím nechceme mít nic společného, ty můžou všechno, a odjeli. Tak tenhle ten mail mi přišel od jednoho našeho posluchače. Takže aspoň vidíme, proč se tady mění to přivítání v nenávist. Dělají si to ti Ukrajinci sami. Nevralné většiny. Tak jdeme další. Pěkný pozdrav vám oběma. Covid jste probrali, ale dodnes mi není jasné, proč se lidem doporučovalo být doma pouze na paralenu a v případě zhoršení volat rychlou. Vždyť byla účinná antivirotika. Při okamžitém podání by nemusely být nemocnice a ventilátory. A dále, proč se neuznávaly protilátky. Naopak i v tomto případě se zase doporučovalo očkování. Hezký večer přeje neočkovaná Chcimír Marie z východních Čech. Tak. Já myslím, paní Marie, že jste si vlastně na tu otázku odpověděla tou poslední větou. No to bylo právě kvůli tomu očkování. Právě proto se nehledal způsob, jak řekněme tuto novou variantu chřipky, nebo co to bylo, jak léčit. Protože se už možná dokonce ještě předtím, než se ten virus, než došlo k jeho umělému rozšíření v populaci, takže se už začalo pracovat právě na těch nových, na té nové technologii těch mRNA vakcín, o kterých vždycky tady tak zajímavě vyprávěla třeba i paní doktorka Peková, že jo, v tom. Tak dneska už víme vlastně, že se ta technologie delší dobu připravovala a že právě to rozšíření toho covidu sloužilo jako takový polygon, vlastně jakýsi takový cvičiště na právě experimentální ověřování tady téhleté nové a jak se ukazuje docela nebezpečné teda technologie. Takže to je ten důvod, proč se v podstatě nezdůrazňovala léčba, nehledali se způsoby, jak vlastně tuto chřipku léčit. Nejen to, ale zakazoval se tady prodej izoprinosinu. Ano, jistě, ano. Který ano. Na to. A navíc ještě vám řeknu jednu věc, když už jsme u toho. Mně ten můj známý doktor řekl, já jsem měl průběh toho covidu, já jsem měl ten nejhorší covid, to bylo v listopadu 2020. Jo, to byla ta, podle paní Pekový, ten nejhorší, nejtěžší kmen, protože pak byly nové kmeny. A já jsem opravdu na tom byl velmi zlé. A ten můj kamarád, ten doktor, mi říkal, ještě, že jsi se nenechal hospitalizovat, protože bys to pravděpodobně nepřežil. Já jsem sice týden nebo 10 dní skoro nejet, příčelně jsem zhubnul, protože to nešlo jíst, to všechno cítíte chemický, to nešlo.
ležel jsem, zhubnul jsem, ležel jsem jak mrtvola, nicméně jenom na tom acylpirinu, nikoli v paralenu, protože to mi říkal, že ten paralen je horší, takže na acylpirinu. Přežil jsem to. Ale co je zásadní, ještě, že si nešel do nemocnice, to bys nepřežil. Takže asi takhle, paní Marie z východních Čech. Je to pravda, dělalo se všechno pro to, aby se to naléčilo a lidi umírali. Tak další. Pánové, bys údajně prostudoval na smlouvu a zjistil, že je stejná, jak mají Maďaři, tedy neškodná, tak hlasoval pro. Netušila jsem, že Maďaři mají z USA smlouvu. Zdravím, Dosedilová z Brna. Z toho plyne poučení. Vyhýbej se doktorům, jsou ti nebezpeční, Dosedilová. Tak ano, Maďaři tu smlouvu mají taky, protože zřejmě museli. Ano, já se přiznám, že nevím, v kterém roce ta smlouva byla podepsána. Jo, to bychom museli si teď dohledat. Předpokládám, že to tedy bylo za Viktora Orbána. Ano, za Viktora Orbána, ano. Bloni. On je u moci poměrně dlouho, ale přece jenom ta politika Orbánova se taky nějak v průběhu času vyvíjí. Myslím si, že například dnes, zvláště za situace, kdy v Americe vládne ta Bidenova administrativa, nebo vládne, on tam fakticky tam vládne někdo jiný, ale co ten deep state, ten hluboký stát reprezentuje Biden a jeho administrativa, tak si myslím, že by se Orbán vůbec do nějaké takové smlouvy se Spojenými státy taky nehnal. Jo? Takže, ale říkám, já bych si musel teď dohledat ten rok, kdy ta smlouva byla podepsána, což mohlo být za trochu jiných okolností. Jo? A pak samozřejmě Orbán jako takový, asi není možné se jakoby dívat na něj optikou, řekněme, jaksi stoprocentně disidenta. Jo? To je, ten člověk by se neudržel v té pozici, v které je, kdyby prostě s těmi, co jsou uvesla v těch nadnárodních strukturách řízení, taky neměl nebyl dlouhodobě v kontaktu. Že? Takže to neříkám proto, abych ho nějak schodil. To je jenom spíš pro pochopení prostě té reality, té velké politiky, že když už se tam někdo takhle dlouho drží, tak to není proto, že je disidentem, ale že umí s těma mocnýma prostě jednat a vyjednávat si určitý pozice. Problém prostě u těch našich poskoků je ten, právě, že to jsou jenom poskokové. A že si prostě za to, co jako slíbí těm atlantistům, nedokáží vlastně pro naši vlast jako vyžádat alespoň nějakou satisfakci. Tak a máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, sledují videa samotných Ukrajinců, jak jsou schodníků unášení, spoutáni a po převléknutí do mundurů beze zbraní jako prevence odporu autobusy odváženy na frontu, kde teprve zbraň dostanou a jdou na smrt. Podporou nacistického Banderistánu vláda České republiky podporuje zločiny režima vraždění. Myslíte, že ty šmejdy jako Fiala, Černochová, Lipánek a další jednou budeme za ty zločiny soudit? Ptá se Jirka z Pardubic. Tak, pane Semine? Ano, to poukazujete správně na to, že vlastně ta mobilizace na Ukrajině má prostě i tyhle ty projevy, že mnoho vlastně malých Ukrajinců buď tedy ze země odešlo, že, a jak říkal pan Kapal, prohání se v zahraničí ve svých drahých bourácích, ale pak jsou taky takoví tací, kteří se prostě ukrývají před odvodem do armády na Ukrajině, no, a z toho jsou prostě tyhle ty záběry, no, tam já myslím, že prostě je zapotřebí si uvědomit, že Ukrajina nejenže je ve válečném stavu, ale tam skutečně vládne velmi tvrdý režim. Ten Zelenského režim je v podstatě, a to tady samozřejmě ta média se tomu vůbec nevěnují, vůbec na to nepoukazují, že
z toho Zelenského klika v podstatě zakázala jakýkoliv jiný politický strany, že jo, než ty, které jako ho bezmezně podporují celou tu jeho politiku. Neexistují tam nezávislá média. Jo, jo, takže tady se jako na jednu stranu vyčítá Rusům, že tam nemají dostatek občanských svobod, ale na Ukrajině nejsou vůbec žádné. Jo. Ale přesto je prostě Ukrajina dávána za vzor téměř, jo, jako kdyby a prostě bojuje za ty evropské hodnoty a kde si co si, jo, ale to je prostě, to je velmi tvrdý, represivní, autoritativní režim, jo, kde samozřejmě se postavit tomu Zelenskému jako režimu, tak to prostě lidé končí ve vězení. Jo? To je známý příklad třeba chilsko-amerického novináře Gonzalo Liry, který vysílal z Charkova velmi jako zajímavé komentáře, no ale protože nebyly proukrajinské, nebo prostě spochybňovali prostě ten proukrajinský výklad těch událostí, no tak si prostě pro něj přišli a už je prostě asi několik měsíců nezvěstný, že jo. A tak, takových případů je tam prostě spousty, jenom se o nich nereferuje. Přesně tak, já těm lidem, co tam naháně, já ty videa viděl taky, tak já jim říkám verbíři. Oni tě verbujou, ty ukrajinské kluky, podobným způsobem, jako verbovali ty verbíři, ty české venkovany za 30leté války. A ještě k tomu, co tady jsme říkali o těch, co se tady prohánějí v těch autech, to jsou lidé, kteří se vyplatili. Oni tam platí 5 až 15 tisíc dolarů za to, že ty verbíři zamhouřejí v oko, a jsou to většinou lidi, kteří mají prachy, a nevím, jakým způsobem k ním přišli, to je jedno, a kvůli těm vidím ty auta, tak peníze mají. A ti si zaplatili, že nemusí jít do toho odvodu a utekli. Já se nedivím, já bych taky nechtěl jít se nechat zabít pro cizí zájmy, protože to není zájem Ukrajiny. To je zájem Spojených států. Jo, takže, ale tyhle ti kluci, kteří se tady prohánějí v těch, oni jsou i holky tedy, tak to jsou ti, kteří se vyplatili. Tak a máme tady ještě jeden dotaz a bude poslední. Zdravím oba, pan Semin má pravdu, co se týká chování Orbána. Tomu se totiž říká diplomacie, píše posluchač Pepa. No, je to prostě, ano, je to samozřejmě, má diplomatické schopnosti, ale zároveň jemu se vlastně za tu dobu, co stojí v čele vlastně maďarské vlády, podařilo vytvořit takové jako pozoruhodné předivo napříč celou společností. Jakýsi obranný val, který ho chrání právě před tím vpádem vlastně té liberální a té progresivistické ideologie. Jo. To je vlastně na něm to pozoruhodný, že vlastně přesto, že on původně vzešel z prostředí liberálního, nezapomeňme, že na přelomu 80. 90. let on byl jedním z rekrutů George Soroše. Ano. Jo, který absolvoval v podstatě takovou tu přípravku, byla to tehdy ta nastupující mládež, že jo, která měla zavádět ty nové poměry vlastně v tom postkomunistickém prostoru. No ale on díky své inteligenci a určité morální integritě prostě si uvědomil, že máli tedy nějak zabezpečit Maďarsko, svoji vlast, na nějakou dobu dopředu, no takže se musí vůči prostě téhleté mašinérii nějak vymezit. No a krůček po krůčku si budoval tenhle ten obranný vál. On kdyby to udělal nějak jakoby neobratně, že by se vůči tomu establishmentu globálnímu postavil nějak takovým tím hurá způsobem, no tak by ho tehdy asi sejmuli hned první den, že jo, co by se nějak takhle projevil, jo, čili on velmi jako chytře postupoval asi velmi pragmaticky, no a dneska je v situaci, kdy v podstatě si může říkat svobodně věci, za které se u nás téměř chodí do vězení.
Tak máme tady ještě dodatek Jirky z Pardubic z těch videí, že to jsou třeba padesátníci, kteří stojí na autobusové zastávce. Pro Jirku, tak o tom jsme se už tady bavili s panem Jaroslavem Števcem. Na Ukrajině je braná povinnost od 18 do 60 let. Takže ti padesátníci spadají do této kategorie a proto oni je tam takhle loví, protože máte pravdu, pane Semíne, já mám informace, protože mi posílají maily i lidi z Ukrajiny, co tady pracovali a už naučili se česky. Dokonce jeden pracoval tehdy u mě, začátkem 90. let. A tak oni se, ti mladí Ukrajinci, skrývají na vesnicích, v horách, utíkají na podkarpatskou Rus, která je dneska ukrajinská, protože tam na těch salaších a na těch za bohem zapomenutých dědinkách těch verbířů není tolik. Takže oni se vehementně brání tomu, aby šli na tu frontu a nesmíme zapomenout, že i zahraniční, západní zahraničníci a New York Times mám dojem, že psal, že už v té válce padlo na 300 tisíc ukrajinských vojáků. To je strašné číslo. Takže asi tohleto dodatek. Tak, vážení přátelé, už jsme přetáhli. Pane Semine, díky, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velmi pěkné povídání. Já vám přeju, ať se vám vydaří zbytek toho letošního léta, abyste si někde s dětmi užil krásného počasí a já se zase někdy ozvu. Já moc děkuju, přeju vám taky a všem posluchačům krásné léto a budu se těšit, že se třeba i v té druhé polovině potom, tuším, ano, 19. srpna potkáme alespoň s některými s vámi v Příčovech. Takže určitě na tradičním tam vlasteneckém setkání. Letos již po páté. Takže to bylo závěrečné slovo dnešního hosta Michala Semína. Takže ještě jednou dobrou noc a děkujem. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra od 19. hodiny, kromě toho, že zítra je čtvrtek, takže bude od 17. hodiny další pokračování skvělé knížky Titanic, tak od 19. hodiny tady bude Petr Štěpánek, místopředseda Trikolory, takže se budeme bavit o politice v takovém té krystalické podobě. Takže to bude zítra od 19. hodiny. Ode mne to je taky všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. No a abychom si dali nějakou takovou stylovou, tak si dáme na závěr písničku, než předám vysílání, Štefana Forgáče, Občan. Ode mne je to všechno. Dobrou noc.